No, je to nějaký kop, PvE. Jako, a Ale je to něco jako Sunken City. zrovna jsem to chtěl říct, jak Sankarny, tank, No. DPSko a healer. Právě ten jako Sunkeny. A je to prostě v džungli zase, jo, to ne, jako... Jasný. Ne v potopeném městě, ale... A vypadá to docela zvláštně, jsou tam takové místnosti zvláštní, vyrostlý. Docela velká mapa to je. Ty Sankarny jsou Jak taky chytá junglera. docela velký. No. Jungler. Tak jo, tak já nechci hrát junglera. Tak jo. Není To dobrý, zrejde, když se ale budeš pohybovat, když je to celý v džungli. Zůstanu na začátku. je. Jo, no. Je takhle. A co když je začátek uprostřed? Tak jsme v prdeli. No minimálně já. Je boss fighty. Zase si vybírá životy a difficulty, to je prostě jak stánkem. To ještě načítáš, jo? Na to nekrešne, jo? To nevím. Tady mi to běží. No, mě taky. Ale já myslím, že Hovno. to běží. Hovno. Tak já se vezmu tanka. Takže easy. Proč jsem Nebo blbost, no. Počkej, ty hardcore. budeš tank, jo? Já bych... Tak to se Nastavíme domluvte hardcore spolu, s jedním jo? životem. Proč jsem to pauznul? Tak Protože to jsem to mode. nepoznal. Jaký mod? Normal, restricted nebo challenger? Ty vole, normálně. A vy dva se domluvte, protože vždycky Mika dělá tanka. OK, tak já půjdu DPSko. OK. Že já budu healer, jo. Ta hudba ne, ta hudba. Okulty klasik. Mode normál. Co to je? Spirit Essence. Já budu mít druida asi. Info. Je to vybralo samo? Proč? Ne, ještě je repár. Mě to taky piklo nějakou, Ne, to nějaký je healer repár. dino. Jo? Dobrý. Tam si tank. Jsem selektiv. Mrdí. Ale já nevidím ty ability. Mám si dát tanka jako maina, nebo tanka jako Já jsem si dělal DPS dohře jasně. do roli. Ale tam má desky, že jo, pod roli. Nebo jakoby No, vždyť jo, já jsem roli. si vzal main na DPS a nic pod roli Kdyby nemám si dal teda. maina DPS a semi tanka. Takže by se vzal A co je v Eruga. těch knížkách? Já bych si chtěl toho, no, Eruga. Co je No, v tak těch to ven. knížkách? Jo, tam jsou ty postavy. No, asi pojedu na něj. Ty Warrior. vole, přidá jedno agility to the assassin for every basic What the attack. fuck, počkej, To cože? jsem In vyprostoval. this game you can only equip one of the following Tohle items už at a jsem jednou time. hrál. Můžeš mít tam jeden item tohohle typu armor, weapon, accessory and spirit. Že? Jednu zbroj, jednu Jo, zbraň, jasně. jeden doplněk a jednu duši. Jedno z toho, nebo Ne, jedno všechno od jako od každého? každého jedno, podle mě. Ne, jedno z toho. Ne, od každého jedno, ne? No, jeden armor a jednu zbraň. No, všechno? Jo, Takhle. tak to jo. Ty to máš, že jo, když se koukneš, jak máš inventář, tak máš vlevo úplně nahoře a vpravo úplně dole. Máš volný sloty. Jo. Ty vole, on je tady i recall, jo. Jo, recall. Jupí! Tak se měj, čau. Tyhle, to jsme se S fakt dostali Bohem! daleko. Ano. Máme za itemy. Ale musím něco koupit. Já už jsem si koupil. Já taky. Je to něco na... Jo, tady jedna strength. Nenič to! Rozbiju to. Tady nějaký strength. Attack Omg, já damage. myslím, že jsem na dálku. Byl jsem all. Já vím, na co jsem, na hovno, A ta hudba je vole. Jsem pěkná. těžce ojebal. Ježiš, ten... Proč se moje postava jmenuje Dagmar, vole? Dagmar. Ta Dagmar hudba. Havlová? Se nechci jmenovat Dagmar, ty To vole. jungle. Dagmar Havlová? To jsou ty ohníčky na té mapě. Právě zvláštně.
Co to kurva? Bouchla já do země. Mám ground smash. Me smashy. Nějaký quest update, co to byl? Okay. Immortals. Vyfal ten idet, speedrun. Můžeš do lesa nahoupit? Ty vole, už obařen. To je tady. Našel jsi něco? Já radši nikam nejdu dopředu, ať mi kam. Já taky ne. Čekám, až půjde. Protože tyhle těch healů je tady fakt jako málo těch ještě, tady mám nějaké explozivy. Musíme najít 4 barely s explozivama někde v dungeonu. Tak běž. Dokončit dungeon. Dokončit dungeon s více životy, než jsme do něj vstoupili. Ale tamhle je první bedna. To bude jednoduchý, ne? O, nějaký život musíme najít. Jaká bedna? No, nevidíš tu bednu? Jo. Tak nic tam nebylo. To je. Mějčkrab. Vidíš ty malý, pak ten velký, jo? Jo. Jakých malý. Okay. A ještě je dobrý, že ten heal funguje, když to mě budčí. Jako nejdřív ty malý. Jo? Jaká úplně chill hudba na to, ty vole. Tohle, za portály. Docela dost dává ten heal, viď? Ono to doplňuje 100 HP po dobu 5 sekund. A vidíte ty ohníčky? A nějaké shortcuty tam jsou. Nějaké ohníčky, zpátky. Kde? Jo, vidím. A to je tohle. Nějaká arena asi. Proč moje postava, když mluví, tak to zní jako když mluví a zároveň jako když jede na koni? To. Proč mi kopita, vole? Jo, to je asi ten Furion, no. Hele. To je nějaký ohníček. To je nějaký zvířata. Kde? Kde? Kameleon. Kde? Jsi kameleona? Já nevidím. Nevidím, jo tady. Jo, on u něj stojí. Chameleon. To jo. Charmeleon, no. Pěkný. Charmander. Charizard. Jo. Budu dvojka konečně. Ty jak vyplafit ty vole, to je tak dostaný. Jo no. Tak ti čekáš, že to je. Tule, bacha, hřeš vole. Pojďte healový, jelej. No já bych rád vole, taky mám nějaký cooldown na ty spely, ne? Do píči vole. A healuj mě, ne jeho. Ty vole, do prdele, asi nemůžu stíhat healovat oba. Tak mě healuj jenom mě, ne jeho. Takže on taky málem chcíp. To je problém. Já jsem tam. Vole, prej healu tě celou dobu, jenom že ten spell má taky nějaký cooldown, vole. Já si dám si klíf. Hoši, mám tranquilitu. Tranquilita, jo. Do hajzlu. Tak bydná nic není, to je bullshit. Děláš. Fan of Knives? Jo. Už nepotřebuješ manu, viď? Jsi fanoušek nožů, jo? Jo. Tak mi to stojí jednu manu. Ale opice, tady aha. Opice. Vidíte to opici? Matěj. Kde? Jo. Tady. Ta nemá žádný obrázek, to je svině, vole. Jo no. Černá opice. No. Nebuď rasista. Hele, explozivy. Tak to jdu od toho, vole. No. To musíme zničit, to je quest. Musíme když si mi každým hraje, to je nebezpečný. Musíme zničit 4, to je quest. Bu. Od checkpoint room 2. Nemůžem si tady piknout, jo. Já tady už na nic nemám. Ale asi můžeme mít jenom jeden tam zatím, ne? Ne, můžeme mít nic. Můžeš mít ten armor možná. Je armor, to je weapon, můžeš mít armor. A accessory ještě, že jo. To by tě hodil ten cloak? Cheater, že já to nechápu. Můžeš mít jednu weapon, a jeden armor a jednu accessory. Víš a kam to dám, když tam není místo? V tomto. Do řitě si to stačíš. Jedině. Jak není slot nebo co? Teď máš sloty. No v tom inventáři nejsou sloty, ne? Máš sloty. Jo? To je akorát custom design, že jo? Dobrá. To jsou normální sloty. Si to můžeš normálně přesunout. Aha, to stejný nemůžu, super. No nemůžeš. Ty můžeš jenom jeden accessory, jsem ti teďka vysvětloval. Já vím, ale já jsem to zkoušel jenom jestli náhodou. No. To prodej. Neber mi to. Nech si prodej. To. Nechte si to. To prodej, já to prodám teda. To prodám za full. Když to prodám za půl, tak mi to dej. Za polovinu. Jedno, dej mi to. Za polovinu. Jaká tady máš? O, polož to. What the fuck? Krab?
Jo. Dívej, proč tady nikoho nemůže mlátit? Karmit, ty nemůže mlátit. To je jedno, máš pravdu. Ty, proč nemůžem nikoho mlátit? Můžu mlátit Blade'a? Zásadní problém hry, jo. Nemůžu. Nechybí dva goldy, na to by si koupil accessory. Ale delete tady funguje, to dobrý. Naše poklad. Beru inteligenci. Explorer's Guide, pokud je víc než jeden hráč, jeden item použij roll command. Kačena ještě tady. Kačena. Paráda. Bude posvícení. Jo no. Dva ani tu nemůže zmáhnout. To je large crab, to může bude asi těžký. Wow, máš ultinu, jo? To vidíčko. Použij spele rychle. Já budu sníky. Budu ze zadu. Tak nice. A to je hodně velká jungle. Hledej ty barely. No, tak někde musí, někdo bude další, ale to ještě asi chvilku bude trvat. To bude po celý mapě, kámo. Já budu potřebovat. Velp, no. To umírám, no. To trošku silní tichle. Tak mám ještě život, jo, nevadí. To je boží spell. Nice. Jo! Vlíček. Já se jdu koupit item, nebo ne, já počkám do dalšího levelu, to je zbytečný. Mám pasivku, když dám na vás Reunation, tak vám to healne automaticky 30. No. Já dám Steal Gold from an enemy, cooldown 60 vteřin. Na prvním levelu budu stealovat 1 gold, na druhém 2 goldy, wow. Na třetím 3 goldy. Já sebe udělám healera. Nice. Opravdu se vším všude, jak má být. To je rozbíjet, ale. Ruined gate. Počkej. Protože tady jsou nějaké odbočky, to je fakt jak Sunknight, tady nemůžeš nikam jít. je to blbý, tohle se mi na tom nelíbí, no. Ale Sunknight taky si nemohl na nikam moc jít. Vydrž, stůj. Až na tebe. Už mi dáváš healit, mám plno. No teď už jo, vole, ale měl si půlku. Jo? Jo. Tak jo. Jo. Tak jo. Jop. To mi čmaňnul goldy. Nebo moc. Ne! To bylo jsem všechny. No, já jsem nechal Blade'a. Díky moc, DPS-ko. Jo, no. Já jsem s tím něj šel, když jsem měl málo životů. No, já taky, ale. Ať je to restne, ne? Jo, ale tady mám další tu, tady mám další base. Počkej, tak vydrž tam. My jsme chcípli hnedka před base-kou. Tak to je poser. A dej Rico. To je tohle, že jsem koupil power. Radši nebudu ještě kýlat, to počkám. Ale já si zkusím koupit ten armor. Já taky no, armor. Mám armor. Já taky. Konečně, jsem ještě silnější. Já jsem nejsilnější. Ne. Já mám 4 životů. Vole, to neplatí. Žádám nové hlasování. Jo no. Ty koupil ještě akcesory na životy další. To je dobrý nápad. To je to shortcut. No to úplně je. To jsou jenom... Nějaký stromy, to je moc podezřelý podle mě tady toho. Tak jdem dál. Official Discord. Ta bedna. V těch bednách nic není. Hej ty jak svině, viď? Jo no. Protože ten není jde nikam jít, ale to mi ser. Já chci poskat nějaké NPCčko. Jenom nějaký krabi furt. Počkej. Jednou jsem mu. Zrozně ti krabi, už mě se dal. On se vyhýloval. Myslím. Ten caster healuje. Ty vole, nemůžeš mě obíhat, kurva. Já mu přijde obránit. Klinku. Klinka. Nice. On mě rytky oběhne, vole, pak jdou do mě. Počkej, já si skočím ty životy. Jo. Já si tím proskoumám.
Ono tam je i heal regeneration, že jo, což je taky dobrý. Tak no, právě. No mana. Pro Blade je mana lepší. Ty nemáš? A to taky? Na co? Já si koupil armor. No já taky. Takže chybí dva goldy. Já nemám steel goldy. Já tak, jo, jo. To je tady. You can switch between two multiboards. Počkej, jo, mám multiboard, jo. Au. A ty jo, máte i rasu vypsanou, jo? Ty jste oba Night Elfové, vy svině. Ne. Ne, asi. Vy jste rasově jinej. Jo. Vy rasově odlišnej. Ne tak, jsem méně cený. Byl mi to vždycky. Já by to Castra rychle. Castra? Nice. Po druhý Castra zabít. Tak chcípnu. Počkej, ukrytnou prachy. Nice. Tranquilita. Tyška. Blbý je, že tu tranquilitu musím castit. Dělám circle tady. Máte level, jo, jinak. To je zkratka. Já nevím, ty vole, jestli si mám Pan of Knights, anebo jestli si mám dát ten duel. To je zkratka. Asi, nebo ne? Mělo by to být zkratka, what the fuck? Pytaní. No možná si tam dostaneš jenom z toho, jenom z báze. Oh, kurva. Já volal všem tranquilitu, co? Slejde. To je, ty vole. Jsem se vylepšil tranquilitu, takže já vás budu healovat oba. Tak jdem? A lidi zabijeme. Legenda říká, že Hilda má se sestrou, ale ta sestra něco byla zdržena někde. Já nestihl jsem to. Ta sestra v mém sklepě? Jo. Ta sestra v mém sklepě. A jdem do toho fialovýho. Jo, Hilda měla sestru, říkali tam si prý. Já musím zabít ty kástry nejdřív. Ty healujou. Myslím si, že ten upgrade toho Fan of Night byl dobrý, jo? Pro Hildu. Ty vole, jaké infernály na nás. Proč to tankuju já? Pohodě, prosím tě, v klidu. Máš docela damage, no. Máš tady výbornýho healera. Jo, no. Máš stuny. Ale proč to tankuješ, ty fakt nevím. No já taky nevím. Ale to dáme, to je easy. Máme easy, že jo? Mhm. Můžeme dát na challengera. Moc easy. Na challengeuři. Já jsem něco vzal. Já jsem to vzal. Hošilo. Ej, na něco kliknul, vzal jsem to. To je? Za weapon, jsi něco ukrát. No jo, ukrát. Máš nějakou red weapon, nebo počkej. Mhm. Posové a poklady můžou dropnout Spirit Essence. Okay, tak to si vezmu, jo? Zdravá, jo, agilitu, jo, tak to pro tebe. Ty máš i crit teďko, že? Dobrý. Ten svor? Počkej, ten napsaný, že Race Orc. Už když to dáš Orkovi, tak to dáš 4 síly. Jo. Jo. Počkej, ale tak to je lepší pro mě, ne? Ale když píčevina, to je lepší, když to mám já, tohle. Víš jo, když to dáš Orkovi. Tak je to damage, jo, ty seš tank. Ale když to dáš Orkovi, tak to dáš ještě po 4 síly, ne? Je to tam napsaný, ne? Zkus. Zkus si to vzít. No bude to dávat už 3 síly, to je jasný, že jo? Jo, no dá mi to 10 agility a po 4 síly, to je pro Orka. Já se asi nechám. Tak počkej, tak já prodám svůj zbraň. Já nemám weapon, já to vezmu díky. Já tak to nechám Bladeovi. Si koupím akcesory. Takže můžu prodat tohle kladivo, jo? Jo. Kladivo. Teď jsem dobrý tank už. Koupím si stavku. Tu stavku si koup, no. Jelikož já nejsem jenom tank, já jsem i damage. Je to pro mě dobrý. No, hlavně bys měl plnit tu úlohu toho tanka. Počkej, to plním, že jo, podívej se na moje životy. Já jdu okrát. Na můj armor. Bylo mal dlouho. Tak na tebe rovná. Já zabiju. Piči, mě se to teď zalagovalo. Ty vole, pomoc. Nemůžu, mě se to zalagovalo. Já to dáme v pohodě. Mám dobrý damage. Já můžu udělat tohle, ale nevím. Jak zalagoval? To jsi dal dobře. Cože? Jsi to dal dobře, pravou chvíli. Já nevím, já jsem to měl zalagovaný. Už to máš? Já jsem to prostě na klik. Jsem dál. Čurák, já jsem zmáčil na rychlo. Jsem dál.
Příště, když budeš stívat, tak radši řekni. Ideálně. Aha. Co to je taková kobra? Co se řekl, že mi to štípne a bude po mně. Kusni tě do prdele, vole. Ale treasure. Ale spirit essence. To ne, třeba. A to vezmu klidně. Tak nic. Ale už jste si knížky brali. To je pravda. To je další. To je naši boss. Další. Legenda říká, že Joss krabama, jo. Je posednutý prastarým démonem. Můžeš to vidět v jejich, můžeš to vidět v jeho očích. Já mu jdu krát prachy. To jsem vytráčit. Já tam mám docela velký damage. Takže ne. To je zabitý healery zkusné. Jo jo, už se nabíjí. Wow. No to naspawnoval. O kurva! To spawnuje. Tady je buzeranta. Jo no. To je to, aby si ten fanout... To je spell shield, já na něm už nemůžu kástit spelly. Funguje to? Ten fanout na něj stejně funguje, ale... No jo. Myslím, že jo. A můj... Ne, hlavní damage spell nefunguje. Zjistej ten damage. Pičo, mě vůbec neubývá mana, já jsem perma. Jo, mě taky neubývá. Tyhle. Řík tě s těma krabama už. Koko, tak teď jsem chcíp asi. Jo. Dobrá. Já taky chcípnu. Já jsem zrovna neměl cooldown na tranquilitu, takže to nešlo. A chcípnu. Já jdu za váma hned, vydrž. Zabij ho! Já ho zabil. Mě zlilo pár hápek. To si zase spirit esenci. Tauren to tam. Ale to je pro mě, to si radši nechtej toho už tak. To je lepší pro mě. Já nechal jsem samé itemy pro orka, ale... Já si dám tohle. Ať mám taky nějaký aktivní spell. Funguje to i na tebe. A nefunguje spell. What the fuck? Co? Jak on běží, ne? Kurva, proč je tak pouzutej? What the fuck? Tak to se nedoběhneš jen za měsíc, vole. Chce mě zabít. Proč jsi tak pouzutej? Zkus to zkrátku. Nějaký divný. Tefa. Ty vole. Ty je kurva. Co to kurva je? Já tě nemůžu zabít, jo, ale. Ne. Můžeš? Nemůžu. Vy by mě vprděli. Když jsme to zkoušeli. Když jste slonutej. Čekaj, já ti zkusím. Mě to nepomůže. A ty se jako oživil, jsi tak pomalený, jo? Jo. On musel dát nějaký spal nebo něco na tebe, ne? To tom, jak tě zabil. Že by se takhle buglo, jo? Vypadá to tak. Co jinýho by to bylo? Tak se nech zabít, nějaký, uvidíš, ještě tady nech se zabít pak. Potlačíme ho. Pomožte mi. Víš? A když tak si jenom ten item tady. Jo, až tam doběhne, až to rozumím. Ale to bude rychlejší takhle. Já tě ho posunu do cesty. Co ty na to? Tady máš. Jo no. Paráda. Tady to musíme vzít tudy. Já se prokopeme dál. Asi se budeš muset nechat zabít, no. No. Check, vole, já bych rád. A checkpoint. Alignment info. Jo, my si tady vybíráme klasu další, jo? Jo, alignment. Ne, že to nikomu zpátky, vole. Tak to si posral. Ne, počkej, já se to... K nám můžeš jít kolem teď, ne? Ne, právě, že jsem to chtěl zkusit. A já si vydáš nějakou pod klasu teďka, jo? Co to máme? Počkej, já to nechápu. Nějaká pod klasa asi. No, jasný, jo. Jak mi to uniká. No, tak vybíráš si, že tady máš holy, holy, holy. Takže, podle toho, co je pod tím, tak ten člověk si to může vybrat. Takže já můžu být elemental. Jo. Můžu být. A co já jsem vůbec? Warrior. Můžu být. Já můžu být warrior. Já můžu být barbar. Tak všechno? Já můžu být voodoo ještě. Voodoo, ještě voodoo elemental a holy.
Počkej, ty jsi druhý, co? No. A jsem asasin. Já zase jo. Ty můžeš být... Templář. Templář, Shadow. Nebo Shadow, no. Shadow. Já budu Shadow. Když tam někdy doběhnu, tak budu Shadow. Jenom, 40% damage dá do Fan of Nice a 40% backstep damage. Stealthu. Zahodí. Já zkusím elementál. Kdybys byl Templar, tak tvůj pickpocket by se replacenul na Divine Shield. A co Warrior? Crushing Blow po 50% damage? To jsem, co to ze mě vzniklo. Ale ne? Já mám furt... Hoši, ale seš. Já mám furt ty stejný spely. Co seš? Mě to teleportovalo. Ono to, ono si to něco přidá, ne? Ono to upgrade ty spely. Upgrade, ne? Co to máš napsaný, co jsi vybral? Já jsem si dal Elemental. Elemental druidcem. No, jako Elemental druid. Je to hodně, ale... Cyklon je plus 1 sekunda duration. A ty kořeny Entangling mají minus 5 sekund cooldown. A kde to čteš? No, když ty najdeš na ten alignment info, že jo? Ahoj. To je postavec. Čau. Tak? A ten postavec se najeď. Je to přidává ten Templář. Templář, ten ti změní pickpocket spell na Divine Shield. A 25% critical damage. Tak to ne. Kurva, to jsem měl vědět dřív, to bych se na něco jiného. Jste měl přečíst. Jste měl přečíst. Tak já jsem nevěděl, že to tam je, vole. Teď jsi kolem té knížky prošel. No, to, že jsem kolem toho prošel, neznamená, že jsem na to čumil. Jo, jak letí. Ty rychlej. Jo, ty vole, paráda. Dopouknu čampáňo. Warcry. To nemám. Crushing Blow spíš vylepšit. Jo, no. Ale hoku. To bere jak se... Já mám Blink. Jdu na Barbara. Do Warrior. Barbar Ogran. Vidíš to Barbara? Výborný, teď mi to zmizelo, vola. Teď zmizelo. Jo, tak zbyzelo, já jsem to piknul, že jo? Nechci to určitě dřív. Ale vypadá dobře. Hej hoku, na backstep. Na backstep dám 96 nebo 98%, no, 98 bonus damage a ještě vole 70 damage ten fun nice. To bylo do hrozný dárky teďka. Jsem Barbarian. Oh shit, tady tady koukat lepší itemy. No, jsme další tím části, no. Máme to spirit. Pěkně drahý jsou. Hele, spirit si můžeš koupit za ten Shadow Orb. Za Spirit Essence. A vy máte nějaké Spirit Essence? Že? Máte ty Spirit Essence, nebo jsem to včetl ukrat já? Ne, mám jednu. Jenom ty. Mám jednu. Já mám dvě. A já mám ani jednu. Čorko. A to jsou aury, to si může... To jo, si každý... jo, koukám. Tak já dám tu... Tak já dám Vampiriku asi, ne? A nebo ty, ty dej Vampiriku. Nebo si našetři ještě jeden nevylepšíš na dvojku rovnou, že jo? A já ti můžu poslat. Jo? Já mám dvě, že jo? Já ti můžu poslat, no. Takhle. Přišlo ti to? Jo. No tak vidíš, vole, tak kup tu Vampiriku. Jo. A nemám prachy. Já nemám prachy na tu dvojku. No ježíš, kup to, vole. Máme level 2, Vampirika uru. No a prachy bys mohl vrátit třeba, co ty na to? Jo, dobře. Ty vole, já si ti budu 44. Tak, však já jsem neměl prachy na to. Jo, já vím. Dobrý, pojď. Tak já... Zbytek co nezůstal. Počkej, tak já jdu. Já jsem si nevzal ty kradení těch peněz do piči. Ale nějaké nové akcesory tady máme a armory. To je pravda. Ale Blattelf a Human tady má nějaké bonusy, ale jinak nikdo. Hej, ork, armor, tady má ork. Koukal jsem, že Nightelf tam není, no. Blattelf má. Undead. 50 mana. Viking Ork. Jo, to je nebo lepší, to je lepší to, no, lepší ten. Našetřím na to. Na Viking Ork? Jo, no, to je lepší akcesory, že jo. Taky pouštní další. Já bych na něj měl, kdybych ti neposlal ty prachy. No. Hadí, tak jdem dál. Nem, kolik potřebuješ repéra? To je nějaká lajka. Ne, to je dobrý. Pozdě už jsem ti to poslal. Ok, tak já si koupím lepší armor. Jdeme na ty želvy. Už nebudou krabi, jo? No, budou želvy.
Změna je život. Jo no. Nice. Ty pičo, tak teď jsem do druhé nabouchanej. Jo. Jo no. Má větší armor než ty. No. Dobrý tank. Ty dáš to, že jo? Je dobrý, že si tím spelem i healuju. Já mám jakoby dva spely, které jsou do jednoho spelu. Respektive spel a pasivku. Která funguje jenom s jedním spelem, takže mám vlastně dva spely, které jsou jedno, fungují jenom na spolu. Říkáš to hrozně jednoduše. Já vím no. Prostě bych si měl vzít dva spely, abych poslal jeden spel. Tak nějak. Aha, já jsem vzal agilitu, omylám, tak něco. Já jsem nečekal, že tam něco bude. Kecám. Kecáš. Kecáš ty šulín. Ty hrozně rychlej. Ty běháš. Jo no, si vynahrazuje tak, předtím byl jo, ty vole. To je hrozná kompenzace tady. Dostal kompenzaci, no přesně. Ano. Další bedna. A zase tam nic není. Aaaa. Žel vy. Žel mi ninja. Žel mi nikdo zna. Máš furt ten big pocket? To nějak nepoužíváš už. Kej big pocket. No jak to kredit call to be? Ne. To jsem vzal, jo? Aha. Za toho mám tohle. A checkpoint room 6. Ale, který shot. You can give more and more accurate amounts of gold using command center. Jsi poslat nějaký goldy, Blade? Tak kráš. Ani nevím, co bych si koupil. Jo, aha. V těch knížkách je totiž napsané, co ty klasy mají za spely. Dokonce i možné alignmenty. A jsou to některé klasy, které můžou být až 3 alignmenty. Když jsi druid, ne? My bychom tak měli dát anholy. Jsi druid, ne, Blade? Jo. Tam bylo napsané, že ten druid může být i voodoo druid, ještě nějaký další element. A tam nebylo, ne? Bylo. Jo? A? Byl elementál holy a právě ten voodoo. Toho jsem si nedočet, právě. Já jsem se ani nevšim. A proč nemáš ty goldy? Až mění goldu teďka. Jo no. Základní spell na income. Vždycky musí brát. A mě tohle lepší. Ještě další levo. A já si radši to dám damage. Já taky no. Ten Fun of Night si dám. Když to mám to proti těm bossům nelepší. To. To by mělo být. A Indulgence. Díky. Měl jsem být jak Mikán, měl jsem ti teď majit. Tak na co ty potřebuješ inteligenci? Abych byl chytrej. Jo no. To by ale moc chytrý nebylo teda. Třeba být nejgeniálnější. Já jsem pro mačetlo. To je jinak elementál. Co? Ty jsi vině, ty jsi podber. Ale ty jsi myslel, že to náš nebo co? No, že to by bylo zlet. Druide, Blade, máš ještě nějaký spell? Koukám. Dá nějaký skill? Právě jsem se ho pikoval. A teď vždycky tak láká, že někdy může být nějaký secret, ale nic jsem ještě nenašel. To je nějaký treasure tady furt. Nevím, na to, že máme třetinu mapy, tak... Ale agilita experience, co si vezmu? Ty jo, level mi to dalo. Power hand. Jo no, musím nežít. Jo. No, já jsem první no, tak se můžu vybírat.
Anadoriny Talar. Tři. A trošku mi zabíjejí, to, jako, já to nestíhám takhle. A myslím, že to stíháš. No, jako vůbec. Budu mít dlouhou cestu, no. Já taky, pohodě. Ty jsi umřel? Počkej, a Blade, ty jsi taky umřel? Já jsem chtěl utíct, že jo, jakmile jsi umřel. A ty jsi umřel nebo? Ale oni mi tam dali nějaký stun a nestihl jsem utíct. Takhle. A spíš se dívím, proč Reaper tam ještě bojoval. Jo no. Ne, já jsem zkoušel, vole, to. No, obehrát. No, obehrát. Byl silnější svině. Naštěstí Reaper je hrozně rychlej, to bude hnedka. Ale? Je hrozně pomalej. No, no, ten tam bude určitě dřív než mě. Hajzer. Jo, ty jsi nežděl říct. Ty jsi chtěl říct. To byl sneaky. Jo no. Totální sneaky. A máš 14 životů, ale. To máme všichni. Naště jsme našli další exploziv, ten už to je. Když jsme to mysli, když už žádné nenajdem. Ale co ten čokta? Vítr přináší hlasy ze hlubin džungle. Jo no. Jak říká Mika. Vítr, no. Vítr přináší hlasy, tak? Jo tak. Tu teď? Jo, akcesory. Zajímavé, že... Aha. Aha, goldy. Co? Goldy. A tři goldy to všem hráčům dá. Že to je jedno, kdo to vezme. Dobrý vám to, tři? Jo. Aha, tři goldy všem hráčům. A svině, nevěděl. Hej, bude na straně, i vole. Ne, když si koupíš ten Scepter of Healing, tak budeš moc healovat tím itemem ještě. Já vím, jenom že já spíš jakoby nestíhám kástit víc věcí najednou. Tak. Já hlavně když dělám Tranquilitu, tak ji musím kástit. Je tak. Ta Tranquilita není pasivka. Nebo jako, že si to vykástím a ono to healuje. Gargarian Tult to. Kráte svině! Teda vrcá damage. Ty vole, ty můžeš. Já nemám heal, prosím. No, je to mrt. Ne, to ne. Jsem zastanovat všemi spely. Nice. Vy jste pozadu s tím levelem, to je hrozný. Hajdu. co dáme? Když nám čoruje všechny treasures? Jo no. Ne všechny jsem, něco jsem vám nechal, jenom jak jsem vám vzal. To jsou nejdůležitější. Si dám... Máme tady. A co bouchá? Jo, počkej, to dává damage. Jako jo, dává trošku damage, ale. Když to projít, bude. Hodě, já se jí hlunu. Ne, proto. Děkuji. Vydrž mi to. To máš ani po full half. Vydržím, no. Můžeš. Na níž sypu. A ještě jsme další oho. To bylo za zvod? Ten cyklón je můj. Zrušíme tak speed. Teď nějaký damage dávám. To pak je tady. Jo, explosiv. Nice. Máme druhý. Všichni vole musíme jít k tomu sudu vole. Až máme druhý. To je zase opice. Opice, bacha. Jo, trošku ošuje co hard. Já jsem stun, hejhle. To dostáváš. Já taky jako. No, nemám heal. Ježiš. Nestihl jsem to, sorry. Utíkej. Počkáme na něj, v pohodě. No, ale to bude teda dlouho asi. A to je docela... Nevadí, a to je počkám. Ta dlouho to bude trvat, no. Ať nestrácíme další životy. Jo. Když nám něco na zrychlení moment feedu. Já jsem vlastně tý stý, vole, co mě zabilo ještě. To by ti to fakt zabilo, bych se... Nemohl. Skoro mě to zabilo.
Taková pastička tady, no. Já už jsem prošel půlku mapy. Tady no. Docela dobře dáváme. Není špatný. Hrajeme to jenom půl hodiny. Já myslím, že to bude na deal mapa. A tak ještě to bude trvat, no, nějakou dobu. Ne, že ne. Bude ještě tam chcípni, ty vole. Tak, dinosaurus. No. Legenda říká, že Dino byl zase zasešen bleskem, když byl ještě vejce. Což ho udělalo, což ho narodilo instantně a dalo mu tu sílu blesku. Výborná. Jo, no, není, já jistá. Zabeme, že si máš. Jo. Prdele, já na to vůbec nedošlám. Veš, jdi do ní. Jdi dovnitř. Panečku, Aero. Já chci chcípnout. Já se snažím vás jako udržovat, ale... No 5000 HPek, no, už je docela dost už. Já můžu, kurva, to je hajzl! On tě one-shotnul, co? No. To má 80 damage. A já nestihnu vám dojít včas. Ty stihluje. Má trošku dost damage. What the fuck? Stáhni se, Miko. Ne, pomoc. Pomohat. Ty utíkej. A to ještě nenasleduje. Prdele už zase. Command. To je tady. Tak kde jste? Arena on. Což mi píšu Arena on. Okay. My jsme mu nic nevzali ještě. Ale? Vzali. Vyzýval asi. A on je tam sám teda už, takže to jsme snad mohli dát. Jem? Jo, jenom manuálně, úplně naplno. To připoutáme úplně. Dobrý. Mám taky stuny. Hezlově. Nezvedej ho! Musím, vole! Když umírám. Pacha, ale jenom tě one shotne. Ale on mě instakill neprostě. No právě, nemáš hápka, no. Máš malo hápek hrozně. To je chujovina, vole, tohle. Vole... Mě taky instakill mám jak hovadu. No šel, já kvůli přijdu hrozně dlouho, no tak ty vole, já nejsem tam, kole. Ale, moc mi. No a mě to hodí jinam, jak se tam hodil. Nice. S kratkou asi. Jak jsi tam skočil? S kratkou. Jakou zkratkou? Jo, shortcut. Jo. Frozen skin, human, attack speed... To je mana, to je blade, ať má armor. To je blade. Armor? No. Takže ten svůj mám prodat? Jo. Není tady náhodou, tady je další sídlo, pojď sem blade. Aha, mám to nejde. Ještě recall si tady další, regáte tady další. Jo, tady je další, no. Ty to říkám. Rasistický shop tady je. Počka. Máš ten... máš ten Spirit of Sense? Ale Niko. Co? Máš ten Spirit of Sense? Spirit of Sense? Jeden, no. No jak mi ho pošli. Já vezmu Unholy dvojku. To je Health Regeneration a Movement Speed. A nebo můžu vzít 7 armor. Já jsem to posral asi. Pošli mi goldy. Pošli mi 30 goldů. No já nemám, vole. Já nemám ani na tu Unholy armor. 30 goldů. No, ale já nemůžu koupit ani... tu auru. Jedno. Pošli zbytek. Dík, vole. Co blede tady děláš? On mám koupit pičovinu. Tak si to prodej, to co je na zemi. Ten hajzu. To budeš mít prachy. Kde máš ten armor? Já jsem mám všechno prodal, vole. What the fuck? Jak omylem? Misklik. Jak můžeš omylem prodat věci? Misklik. Jak můžeš miskliknout, to musíš kliknout právě na item, abo no, kliknout do okru. To nemůžeš miskliknout, to musí být poskytný. No jak vidíš, tak to dá, vole. Počkej, tady máš frozen skin. Ty? Tady máš ten armor, Blaine.
Kde? Nahoře. Já jsem ho tam nechal na zemi, jo? No. No. Musel jsem ho prodal. Já tě jsem donesl. Nech si ho, neprodávej ho. Nebo chci kneš. Nebo tě vančo ten zase nějaký dinu. Já potřebuji 40 koldů. Popři něco na to, na manu. Já? No, nebo na životy. Já mám many hrozně dost. Kde budu na životy? Ne, já si koupím to na to instahealování. Jo. Ten Skeptr. Jsem si chtěl koupit původně. Tak, jak máš ještě víc many? No, na manu nejde, jde o to, že potřebuji spíš jeden další heal. Jo. Ne, počkej, tady je. Já vylepším to pasivní, protože ono vás to hned healne za 90 HP, okay. Když to použiju. A pak vás to bude ještě healovat. Tady nic není, že asi? Tady nějaké želvy. Jo. Jsem desítka jenom, no. Typni už. Dobře. Jo, jej dáme docela dobrý. Ten můj styl už dává za 465 damage. A jo, na jednu sekundu. Můj za 210 a ten druhý za... Pacha, umřeš! Vla. Já uberu skoro půl huku hápek. No oni už docela sypou, tybo. A já taky sypu. No ale ty ne, Ripper málem umřel. Jo no. Ripperovi tam zbylo pár hápek. Já nemám tolik hápeček a nikak. No, my seš tank, no. Měš si pořídit víc hápek, no. Chtěl jsem, nemám prachy, jsem ti všechno poslal. Já pošlu ten zbytek, co mám. Já mám 40 goldů a ty pak pošlu něco. Kurva. No, stane se. To jsi vzal inteligenci? Jo. Já si Bladeovi nechám nějaké knížky na sílu. Blade, ty máš inteligenci jak svině. Ano. Jo no. Už nepotřebuješ, ne? Tam to bude stačit. Ani nám. Tam není. To, ven. Já skoro one-shotnu tím spilem ty malé želvy. Acha Blade, umíráš. Bohužel. Tranquilita. Ne. Ta tranquilita dodává hrozně málo. Tam, víš, že máme, teď máme jenom 7 životů už? No. Vím. To je slabý. Ale já jsem byl stunutý, já jsem nemohl nic dělat. Já bych to radši uložil. Za 7 životama. No. Jak cítím, ježišmarja. Teďka už víme, co dělá, že jo? Tak bychom to příště dali, no a už bych si dal hlavně jinou klasu, mě tato klasa nebaví hrozně. Jako healer není špatný, ale Tak ale healera potřebujeme, ne? Nebo jo? No, zkusil bych radši jinýho. Tady jo. Má nějaký aspoň aktivní spely. Tohle má aktivní spely nebo co? Má Entangle Roots a Cyclone, to je jako bys to neměl. Další boss, hele. Napoleon. To píčo 10 000, jo. Jak naříká, že Napoleon otřesá zemi. Hodně tvrdě, když na ní chodí. Takže se to počítá jako malé zemětrsení. A to želva? Ten model, ne? The Beast Within. Zvláště. A už to, no. Ojej. Tak teď si myslím, že ztratím všechny životy. No to uložený. Vyčotnem tohle. Tohle, oni mi skoro dává celá do pěču. Lítající želva. A říkám, že ne. Výborný. Tun. Nechte se zabít. No, Miko, já nemám heal. Já mám heal. Crushing Globu. No do prdele, zase do mě, proč, kurva? Ale co silná. Stahujeme, no. Ne. Vzala. A ona se vyhýluje. No, no. Ty zase dali plný APčka. Jdeme zpátky. A to nejde, sekta. Jdeme zpátky, tak jo. Já potřebuji manu, já nemám manu. Já potřebuji 4 goldy. Vědě, pošlu. Tak jo. Jste poslali goldy? A tě nechce poslat všechny goldy. Mám dát armor, anebo tu 2% sekund regeneration na healthy. Asi ten armor, ne? Jo.
Tak mě prostě 4 goldy. Mám 80. Tak mě pošlu 80, já ti to pošlu zpátky ten zítek. Mhm. Tak jo, takže to už. Tak jsme si kvít, viď? Bude věc, že žádný prachy neposlal. No vy, právě. Já tě poslal. Musíš přesně říct, mi nic nepřišlo, vo. Nechceš já už. Já už to mám. Takhle. Ukáž, kolik budeš mít armoru? Jo, 15 a 4, to už je dobrý, hele. A já buffuju i, no já buffuju všechny. To je dobrý. Ale, 20 životů. Ty vole, pojel se do mě do píči. To on má 10 000 HP, to je broken už, ale. Já bez toho napor. To ještě jak spawnuje ty malé želvy, to mi taky pěkně sene. Vole, děláš si prdel, ale. To se heal, no. No. Bacha, blejde. Ale já jako musím se stahovat, když se stahujete vy ke mně. Co děláte? Já spawnuje, sračka jedna. Hrozný, fakt. Já bych tu želvu. Vítající želva. To musím dát, už má 3000 dolů. Ne. Ona vždycky zastane ale Blade'a. No právě, vole. Takže mě jednou... Poko se je ten, co má nemý hápek, no. Vole, já se prdám. Teste, vyně. Jasně, vole. Kurva, ona se zrigilovala. Musíte jí tam držet, no. To jinak nedám. Nebo se na ní píču, vysrat. Že ty seš DPS-ko mílí, no. Hele, nebo se na to vysrat a jít dál. Pak se k ní vrátit. Ne, každý tady má zneviditelný. To jde, jo. Podle mě to nejde. Můžeme jí zkusit obejít, no. Nejde. Aha. Musíme zapít nějak. Ale říkám, tam je blbý, že DPS, že nejsiš jako range. Musím potřeba, hey, aby Mika tankoval. Hej, hej, ukajtu, počkej. Doufám. Až se nesmí to, no, nesmí pryč. Tak tam nechopte! Lidé, ty jsi jí pašil. Kurva. Proč? Já? Co tu měleš já? Ty to ní bouchl, Blade. Jo, no. Ty jsi proti tobě rozeběhla nejdřív. Ne, ona šla po tobě. Hrni mě. Ona šla po tobě, Blade. Nekecaj, já jsem v tom tady, vole, na vás seru. Ale já potřebuji mrtě many, no. Tak jenom jítem je klidně. Máte nějaký dobrý accessory potřebuji. Mám na manu. No, tak mě dej. Si vem ten armor, to ti dá 100 many, vole. Ten ty vampirik ještě. A což je na regen many? Ale ty nemůže být vlastně. Ne, to nemůžu mít. Počkej, frozen skin, to je 10 armoru. Teď si vezmu. A ten accessory nějaký dobrý mi dejte. No. Tak mu dejte ten tvůj, ne? Víš, čemu to říkal? To vezme. Jo, to je on čo. A ten frozen skin nechceš, jo? Já mám lepší. Dobra. Bude to muset dělat repair, no. Škoda, že nemáme dva asasiny. Po víc. Příště vezmu všechny asasiny a zabijem to. To bylo, mě ne. Nevím. Jo, to je, to budeš zabijet dlouho. Ale možná to tak uděláš. Můžu udělat ty smažáky, kleče. Jak, jak tě ani nestihne lesknout. Ty to neviditelnost. To neviditelnost má se... Ty to neviditelnost máš hodně často. Kurva jedna. Nevyšlo. Nevě stunula. Hm? Já jsem to posral, to kombo totiž. Posral. Ale takhle to půjde, hele. Takhle to půjde. Nemáš moc many. No, počkám. Počkej, tak já si jdu.
Já si jdu doplnit a tam přijdu. Jo. A hodí toho šortka toho, jo. Ora. Jo, asi to zabiješ. Vole, jsi to pozabíjal, ty žele. A konce můžeme levely. Aspoň dáme levely, no. A přemýšlím, jestli ti nepomůže, jestli ti nejde jak pomoct. Pak na konci, když tak. Ty ji natáhneš. Pem, no. Tak aspoň nám máme expisti spawnutý žilov, no. Po něco? No, už má 2500 dole, ještě ve čtvrtině. Jo, tak já budu zabít ještě tady ty ženky. A to žil bych si nech nakonec, no. Kurva! Ty jsi to zase posral. Ty vole! Je tak na hovno tohle. Moc to blbě tlaká, no, tlačítka. Jsme v půlce, máme 3 životy. Je to na hovno. Počkej. Ty vole, já mám tu. Počkej, 10% šance, 7% šance. Jo, tak. To už bych mohl dávat dobrý tak. A podle mě ty životy můžeme někde najít. Mohli bysme. Tady jsou vlastně. Command center, já jsem to už našel konečně. Jo, tady se dávají takhle peníze. Ty nechceš ten mana pendant? Jo, nechceš? Teď má lepší. Já si to vezmu a jdu si nakoupit. Já plus 50 many, já plus... Že ten stealth máš vylepšený. Ona si myslím, že tady je trošku taky nevýhoda, že Mika není standard, ne, klasický tank, že seš tank DPS. To není výhoda? No určitě je to nevýhoda, že jo, tady bychom potřebovali fakt někoho, kdo by to vytankoval pořádně. Tak já mám do životu, bo hodně, já mám víc životu. Nějaký ten armor, jo. No to sice jo, kdybys byl řeknu klasický tank s tankovými abilitama, tak... No. To by to jo. Bylo trošku lepší. Kdyby nás bylo více, by to lepší. Taky možná. Ale tam se to upravuje ta obtížnost, ne? Podle já nevím, to možný. Jsi v půlce, hello. Práš. Ej vole. Jo, ale už to jde. Za chvilku dojde mana. Nevadí. Jo, nevadí. Máš ještě dost many. Jsi v půlce, máš půlku many. Ale nemá regen HP, takže... Nemá, no. Ty když utečeš, tak se ti to během... Podle mě, když utečeš, tak to nevadí. Ty jsi to nestihl. To jsem to malem posral. To jsem to malem dostal. Máš dobrý regen. A když chceš healnout, tak se stáhni. Ty vole, to ale teďka fakt nešlo. Měli jste tam jít možná už. Jo. Do píči. Aha, už měl jenom třetinu HP. Ona si dala den spell shield. Jo, no, taky jsem viděl. A já nevím proč, ale mě se to najednou odblokovalo. Ale já mám koupenej... Já mám koupenej Vampiric Potion. Jo, mám koup si Potion, jo. Teď ti pošlu Goldy a koup si klidně víc. Ne, já jsem si koupil Vampiric Potion a teď si jsem měl koupit taky. A potom tam naběhnout a pak ji vytřískáme. Jo, tak asi koupím tady taky. No, zkusím ještě. Tak asi koupím nějaký jiný Potion, že jo? Je třeba na healy, že jo? Mhm. A na... Ten za chvíli umře má. Už máme poslední dvě hápka. Nevadí. Máme to, že jo? Máme safe. No jo.
Mám tam jít? Máme. Mám tady? Máme safe? Ne, ještě. Tak já se připravím, až týpeš, tak tam naběhnu. Jo, když si zapne ten special posraný. To už byl skoro 13. Má. Doufám, že to levelilo. No, ani se mi to levelí, no. Bude začít blíž podle mě. Můžeme rychle tam naběhnout. Doufám půlku zase, no, tak je nice. No. Co bylo? Už asi pojď. Vidíte jo? Pomaličku. Ale ty blade teda ne? No, já vám tam moc nepomůžu. Po něco. Nějaký heal. Já jim můžu dát ty entangling roots a... Level. 690 damage spellem dávám teďka. A jí dám ten entangling roots potom hned. Jo. Ale no, 2600 HP. Tak co? To mohli jít, ne? Až je zabije, teď je zabil. No jenom nějaký. Já nevím, já už bych do toho šel asi. Tak já tam jdu. Pěkně a zlé. Nice. Už jsme se sypali teď jak jsme. Easy. Ježiši Krista. Mám si to vzít? Nevím, mám si to asi. Je to pro tebe na pro Night Elfy. Když chceš. Tak si vem tohle. To je docela silný. Ten armor. Jo. No. Co tady je undead? Ne, mám lepší podle mě. To jsem měl undead. Armor plus 8 plus 9 jste síly mám. Tak to pak vypneme na my s Pepou. No to není ne, Pepa. A ty šel, byl tady. No, odešel. A zase šel proč? Já ten armor asi nechci, mám ho lepší. Ok, tak já to prodám. Ukáž, co to umí? No tak se koukni. Já to uložím radši. Armor, postat, heal regen. Jo, tak to ulož někdo. Tak to nechci, to prodej. To ulož někdo. Dáme se dvěma životama, to je easy. Hrozně easy, vole. Uložte to ale někdo. Ne, ukládej to. Pojde, ulož to. Ale prostě první průběh to dáme. Ale tak... To nedáme. Ne, no. Ulož to, dělej, poté se potom fightu. Vypar to teď uložil, už se to tam ukázalo. Ale neuložil nic. Nebo to budeš dělat znovu, no tak... To mám uložit? Jo. Tak jo, no. To uložil Blade, jo? Jo. Teď mě přede. Tak jsem nějaký ještě lepší item, jo? Hele, Blade, já jsem ti poslal ten Spirit Essence, tak si říš... Mám tady nějaký armor pro Night Elfy. Bo mohl být pro Blade, má tady ještě nějakou intelligenci. A 22 armorů. To co dobrý. Heavy Shield. Dává armor jako vadu. A nemám počkat, až budu mít další spirit, abych koupil rovnou lepší za dva. Myslíš tohle vrátit? No Burning Glass, to si koupím. Já mám jenom jeden teď, já mám jenom jeden ten Spirit Essence. Není lepší počkat na druhý? Lejde. Jaký Spirit Essence? Jo, je lepší na druhý. Co? Teď si vám spad. Jo, tady máš ten pendant. Bude si ho prodáš. Jo, prodám. Jsi tam něco lepšího. Pendant? Tak ukáž, co tady máme. To je unique už. Jo, tohle myslíš, ten armor. Armor, inteligence, mana regen a armor. To bych se mohl říct. Je větší accessory. A zase, když si to vezmu, tak nebudu mít ten frozen skin, který byl docela dobrý, protože zpomaloval nepřátel. A vy to nechcete teda, jo? Ten frozen skin. Ne. Asi ne. A kolik to stojí vůbec? 161, aha, já na to nemám ani. Máte prachy někdo? 91. Kolik? 91. To bych tak... 20.
A tak já tě naposílám. Když to prodám, když prodám ten Frozen skin. Auto já prodám. Jež kolika je ta trojka? Ještě jednou se radši koukne, to armor. Je to armor, dobře. Trojka jo, jo. Hm? 20 jo? Jo, 20. Stačí. Kurva, teď jsem mám klik na něco jiného, vole. No to je vole. A tady jsou modlokové. Já přemýšlím, jestli mám dát ten 20 attack damage a 10 all stun. Modlokové mají tolik životů, kolik ten boss první. Ty vole, ale ta zbraň je tady dobrá. Přidává hey, strength, ten... attack damage a critical. No, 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 no. Ten golden rapin, slyš? Nebo který? Ten předtím, ale ten golden je taky dobrý. No, ten bych si asi... Ale to předtím dává ještě krity. A když no, jsi undead, no, tak je... ještě attack damage. To pro Andedy, no, hodně dobrý. No, ale to je pro Andedy, no. A to je pro Blood Elf, je tam další. Tak tohle jsem si měl koupit, ten amulet, ty vole, ono to blokuje negativní spell, který je na tebe zakástěnej. Právě no. 15 sekundový cooldown. A dá ti to více many. Tak to si pak koupím. To je nice. Pojďte ale já můžu, já zase tam mám na tý holy, mám heal, takže. Pojďte dál. A jak si koupil ten golden reaper, ale... Já si koupím burning glove, to je pro orky. Mám burlocky. To bojí, kolik mají HPek. Ty má nemám vole, mě dvakrát hitnou, vole, no. Jsem mrtvej. Oni jsou tak silně ty posové na začátku. No. To bude docela kosa, já zavřu okno, moment. Ty vole, já na to nemám, ale o kousek to mám. Jak se vůbec dělá ta arena, to bych mě taky zajímalo. O 5 goldů na to nemám, takže teď se začnu zabíjet. A už jsou jenom poslední 4. Poslední 4 ty. Save pointy. Já to bych chtěl lepší items, no. Ale jako ten damage máme slušný, no. Teď to celkem jde, no. A ty životu moc ne, ty ne. Healerové ještě tady do toho, fuck you. Zabít, mrdy. Ano. Já manu na spell, to je hrozný. Asi už se nebudem měnit tu klasu, co? Ne, asi ne, no. Protože já bych se docela vyhodil tranquilitu a ji vůbec nebudu používat. Já se nemůžu dovolit nekástit spely. A navíc to doplňuje jenom asi 8 HPek za sekundu. Tak kdyby si vylepšil, tak to doplní víc, ne? Cože? Kdyby si vylepšoval, tak to doplní víc, ne? No jasný, ale tak musíš to brát tak, že je to na druhém levelu. A na třetím levelu mám insta heal, který healuje 200 HPek po dobu 5 sekund. Jo. A ještě tě to insta healne za 90 HPek, že? Healerové mě fakt štvou už, ale. Díknu. Já jdu po těch healer. Tohle já taky bych měl, jo. To je hrozný. Svině. Můžeš se stačit vylečit, Alizo. Jo no. Já jsem na manu, ale. Jdu nějaký pořádný ten. Prde mám manu. Je potřeba něco na doplňování many. Ty vole, já mám perma manu furt plnou, ty vole. Já nemám, furt mám žádnou. A já už vím proč, mě ty spely stojí hrozně málo. Mě ty spely stojí dost, na to, že mám 90. Mě, můj nejdražší spell mě stojí 28 Entangleru, co na to je docela velký cooldown. A zase už to bere docela hápkej. A jo. No, a já to znamenu vyhlupli, na ten druhý spell, no tak nic. Jak se to všechno vyhýluje, to je hrozný. To je shitfest. Jo, že? No. Mám jedno. A taky budu mít. Kurva, umírám! Umírej. Dobrej. Použij spely. Použij spely, ne? Každý má insta heal spely. Ale ne spely, já myslím item. Ah. Item, já mám itemy na healování. To. No? Takže ty poťáky, že jo? A poťáky nemám. Ty kouk. Asi jo. Já si koupím lepší zbraň teďka. Já to mám brachy.
Co to prasí? Zal Bladeovi. Mám tady 56, se, tady tak, no, vlastně můžu koupit poťák na manu, že? Oh, ty vole, tak teďka to je. Tam někdo prachy? Prachy? Tak ty na to většinou slyšíš. Já chci prachy. Já si chci koupit Burning Gloves. Lepší armor. Takže Helm of Valor. Víc nemám. Jo, no, to je dobrý. Já jsem taky poslal ještě nějaký gold. Proč to mám toho tvojí? Mám Burning Gloves. Esenci furt, že nikdo nemáte, víte. Esenci? Hm. Esenci židů, nebo co jsi to řekl? No, esenci jako židů, přesně. Tady to esenci myslíš? Ale ty už nejseš tolik napřed s těma levelama, co? Ne, no. Jsme tě nějak dohnali? No tak teď už potřebuješ hodně expu, že jo? Předtím ti to doplnilo instantně. Myslím. Takže jsi měl málo expu potřebovat. No, že já už mám za chvíli taky 15. Jo? Kolik máš expu? Já mám 11483. Jo, já mám úplně stejně. Já taky. Nás to vyrovnalo. Já se tak mi vyrovnalo. To ti bossové, že jo? Asi. Ale, magician. Zap ty, vlastně moroky. Nice. Ne, umírám, ne, pomoc. Morlosy jsou mrtví. Healeři. Fucking healeri. Tam. Jo no. Já zpomalený já. A naštěstí to skončilo. Tak kdyby tě vidí se teďka buglo, když zpomalený, tak by se jasně neodzpomalíš. Mhm. Teď někdy bych to bylo před bossovi zase. Ne, z Rashera. Intelligence. Já si ji vezmu. Musí, já už ji nepotřebuji dávno. Já nemám inteligenci. Damage stejně žádný DPS. Možná naště ty bomby ještě. Aha, ty. Vem to. Pokud jsem tohle. Jak jsme insta killnuli. Tady to odmrdá. Jo no. Sorry. A je další kill. Tak kolik těch levelů tady je, ale... Teda to musí být ještě dosa dlouhý. Jelikož... Tady musí být ještě pěkných pár levelů. Je to až na sedmičku ty skilly a jich tady tolik? 35 myslím, že maximální level. Jo, jak to víš? Protože jsi to vybíral na začátku z postavu. To tam stalo, že 35. To se koupí. Turtle. Myslím, že tam byl 35. level maximálně. Okay. Je tam psaný. No když se koukneš do postavu úplně nahoře. Na těch nahoře. Postavách to. Je tady, level 35, no. Postavy mají, ale to neznamená, že maximum. Aha. A možná jo. Já nevím. To tam nepoznám. Rip, voda. Jo. Tady to odpráží. Je tak. Prdě, ale zase lát. Poši, neumírejte mi. Ne. Jsem fakt nestih. Mám jeden život. Jako dva healovat nestíhám. Ne, neumírej. Niko, pojď blíž, pojď blíž. What the fuck? Zpomalenej. Ne, utíkej za mě hlavně. Pěkně. Tak. To je vyklepo snad, ne? Ty pomůžu. Dáma. Jo. A ještě misuju do toho, jsem zpomalený ty vole, to je různý. Já mám manuál port. To je zase další boss, jo, macha. Zakopit item asi. Co? Ok, já si dokopit. Aktivuj shortcut. A můžeš si kopit item. Zdražen se z Aegir Captain Explorer. Už co to je zase? No ale. Udělal bych to následovně už. Má rád modulky. Vyzabijíme ty hajzly kolem něj. A stáhneme se. A pak zabijeme ho. Nechcípneme toho, tak jo. Já si nechcípneme. Tak. Ty koberče poťáky. Chceš si poťáky? Klidně bych to dělal po jednom, hele. Chceš si poťáky? S poťákama. S
Chcete poďáky? To bych si je koupit. Ty taky ne. Tak na co mě poďáky? Mě když zabije, tak mě nic taky ne, mě poďáky. Kulaš třeba. Já už jsem ukládal. O ne. Maskra. Neukládáme, no. Jedno. Je to smrta. A smrt! Typně. Nice. Já nemůžu kliknout. Nice. Pryč. Kostum. Nice to zabít. Yeah, nice, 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 nice. Stáhnout, stáhnout. Sedu na to, vole. Miko, ne, neumírej. Ha? Ty umřeli oba dva, jo? Tak to jsem tě nestihl. Už si nemůže živit, už se může všichni. Já jsem říkal, že to mám uložit. No, musíme to dát příště ve více lidech. Ve čtyřech, ne? Ale já si vezmu to pro tuhle postavu, protože to je over jako prase. Že to nedohrajeme, jo, teda? Já si vezmu hlavně jinou postavu, mě tohle nebaví ten druid moc. Sedmi je maximum, ne? Jo. Tak se budeme podívat, jestli tady někdo je, třeba dáme hned s ním. Okej, okay. Když jsme to skoro dohráme. A já už toho času.